Měl bych zajít ke strace pro ten hrnec. Tak. Co to je tady za listy? Ještě se mi nechce vstávat. Kde je Telda? Asi šel ke strace pro ten hrnec. Ale co uděláme s tímhle karamelem, to fakt nevím. Hoď ho tam, hops. A je tam. Pojď, musíme do toho dát ještě nějaký další věci. Co je to tady? Čert! Koukejte, já jsem kocour. Tady je košík hrušek, co byly na stromech. A poslední hruška tu visí. A mohl bys nám ji utrhnout? Potřebujeme? Samozřejmě, mohl. Počkejte tu. Hop. Chytejte. Padám. Děkujeme ti mnohokrát, kocoure, za tu hrušku. Tak pojď, musíme to tam hodit. Je to dobrý. Pojď. Třeba najdeme ještě nějakou věc, co by se do toho dala dát. To jsem musel jít na strom kvůli nějaký jejich blemcanici, co do toho ještě dají a co už tam dali, to bude nějaký hnusný. Co to tady sedí, leží? To budou nějaký červený banány. Ochutnáme to. Dáme to do toho. Co když jsou to drogy? Ale kde by se tady vzali drogy, když jsou to banány, akorát nějaký opálený. Doufám, že to bude dobrý. A nebudou to drogy. Strč to tam, tu věc. A šup. Tak. Musíme to tam strčit. Hop. Strč to na tu skálu, ať se to pořádně uvaří. Tak pojď spát. Už se těším, až si to dáme k snídani. Dobrou noc, Teldo. Dobrou noc, Neldo. Tak, dobrou noc.